Hele, jsme úplně randomáci, jsme se rozhodli z ničeho postavit, teda udělat oheň. A bude to mě tak, hádám, 3 minuty. Prostě prázdniny, tak to chcete. To bychom jsme umřeli tady. Hoř. Hoř. Udělali jsme si tady takovou pídi zásobu, ať můžeme jenom přikládat. To je nějak od největších po nejmenší. To můžeme jako na sobě začistit. Stokrát lepší. Nehoří nám oheň už zase. A proč vždycky, když zapnu kameru, to začne hořet, ale stejně to rozkoukej. Tak batuhu a nemám polštářek teda, no. To je naše spaní. Jsme tady tak trošku v zákrytu. Ten měsíc je už mega dolů. A my možná asi ještě pustíme film. Jako není už to taková ta správná tábořina. Je ráno. A viděli nás? Pokud se jako vyloženě se nesnažil, tak by ani nemuseli. A hlavně byl strašný větr, takže jsme se hodili krásně takhle. Za, nevím, do příkopy skoro, bych to řekl. Šli jsme spát ve 3 hned po filmu. Film byl největší, teda se počkal. Tady jsme si nechali ještě trochu dřeva na příště. Hádám, že příště bude hodně brzo, protože to bylo docela pohodě, ne? A akorát příště tady budou asi další divní lidi. Asi to uděláme ve 4.